S podtitulem My a naše bezpečnost proběhlo v aule Ústecké univerzity Jana Evangelisty Purkyně bezpečnostní fórum. Roadshow, které s partnery po celé republice pořádá Národní institut pro obranu a bezpečnost. Bezpečnostní fórum zde máme pravděpodobně poprvé v této podobě. Roadshow 2017, jejímž cílem je posílení regionální i celorepublikové efektivní spolupráce všech složek v oblasti obrany a bezpečnosti, putuje po všech krajích republiky a dorazilo i do kraje Ústeckého. Hlavními tématy přednášek byla například bezpečnost ve školách, kriminalita v sociálně vyloučených lokalitách, role průmyslu, vědy a výzkumu jako součást bezpečnosti v regionech, anebo živelné pohromy, jako třeba povodně. Zkušenost těchto krajů a Ústeckého kraje zejména pro řešení některých věcí, které můžou nastat, když jsou živelné pohromy, určitě mají význam pro celou republiku. V areálu univerzitního kampusu i v předsálí auly byla vystavena technika i prezentační stánky jednotlivých složek integrovaného záchranného systému i partnerů projektu. O Ústeckém kraji je obecně známo, že své hasiče, záchranáře i další bezpečnostní složky významně podporuje. Ústecký kraj na řešení nebezpečných krizových situací připraven je. Dovolím se říct, že perfektně jsou připraveny všechny složky, které se na tom podílejí, a já si myslím, právě bezpečnostní fórum, které se dnes v Ústí nad Labem pořádá, toho bude dokladem. Přínosná výměna informací byla hlavním smyslem bezpečnostního fóra. A důležitým závěrem je, že vojáci, policisté, hasiči i záchranáři jsou i v Ústeckém kraji skvěle vycvičeni a připraveni.